ta nejslavnější doba, a to je ovšem i smůla Oldřicha Nového, že ta nejslavnější doba jeho byla vlastně zase tou temnou skvrnou v dějinách Československa, že to byl protektorát. On ty nejlepší filmy vůbec natočil za protektorát, což je tady další otazník, jak je možné, že v době, kdy se tady všechno dusilo, že jo, že zrovna u tohoto člověka ho to vyneslo prostě úplně na vrchol. Ta těžká doba nebyla tak těžká, jak se vám zdá, Němci chtěli, aby prostě lidi, ty, co pracují, neměli pocit, že je válka. Tady to prostě bylo ohromné.